aby nás chránili, aby jsme se cítili bezpečně a aby nám bylo fajn v republice. Popřáli bychom jim hodně štěstí a to, aby slavili i šedesátiny. Aby byli bojeschopní, aby ubránili naši svobodu a aby tam byli sami mladí dobří, no. My jsme tady mohli být dál v té České republice, aby jsme nemuseli nikam se k nikomu připojovat nebo aby nás nikdo neobsadil. Líbí se mi, že ta armáda je dneska na profesionální úrovni, jelikož si myslím, že to ovládání ty techniky si to zaslouží, no a přál bych jim všechno nejlepší, no. Za nás mladé bych popřála, ať mají sílu, ať se při nich drží zdraví a ať mají skvělé vedení, které je dotáhne co nejdál. Ať je silná a skvělá. Ty právě, aby se jí darilo a aby nemála problémy, jak mají někde jinde, no. Aby držela nějaká soudržnost a aby dostali pořádnou techniku. Aby nebyla válka. Ať dál funguje tak, jak má. Takže armádě bych popřála hlavně, ať se jim daří a tím to prostě skvěle klape všechno. Aby nemuseli někam do něčeho ošklivýho. Ať se nemusí válčit. Tak všechno nejlepší, aby nám vlastně sloužila tak jako dosud. A vlastně děkuji za všechnu tu pomoc, která teďka v těch předchozích letech vlastně byla jako pro občany. Takže děkujem, jsme rádi, že ji máme.